pokud nemáte, už tady jinak nezačne. Kontrolovat? Výborně.
dobrý podvečer. Já jsem moc rád, že vás mohu přivítat zde v kulturním domě v Jablonci nad Jizerou na takovém velkém a významném koncertě. Ty dvě první písničky, které jste slyšeli v Jablonci tam nad Jizerou a znám já, znám panenku Jablonovou, prostě na takovémhle koncertě nesmí chybět. Jsou z dílny Jana Smolky a Václava Píšera a byly psány přímo pro sbor vládí, který právě teď slaví 60 let od svého vzniku. A to si myslím, že to je. Právě ono to je trošku paradox, že? Když vládí slaví 60 let. V roce 1959 vládí založila a potom téměř 40 let vedla Jana Nedomelová. Ti z nás, co si ji pamatujeme, tak na ní vzpomínáme jako na báječnou ženskou s výborným smyslem pro humor. Výbornou kantorku, která z nás vždycky dokázala vypřískat přesně to, co chtěla. Ale hlavně na člověka, který nám ukázal krásu zborové kůra. Bohužel se tohoto krásného výročí nedožila, protože nás navždy opustila 5. prosince roku 2017. Nicméně, když Jana odešla, užívat si pouze důchodového věku, tak se u vládí vystřídalo spoustu zbormistrů a až do roce 2003 zhruba, ona si to sama nepamatuje, nastoupila ten dirigentský půl Květa Kalánová. A já si myslím, že velice dobře pokračuje ve šlepích Jany Nedomelové. No a teď už k dnešnímu večeru. On bude o někud jinak pojat, než možná někteří očekáváte, protože zborová tvorba je vlastně velmi široká, od renesance přes klasicismus až po soudové skladatele, ale k tomu bychom se chtěli dneska vyhnout. Oni holky si se v uvozovkách náročné hudby užili dost a dost na různých soutěžích a zborových přehlídkách a tak to dosáhla po poněkud odlišnějším repertoáru. Ale zas to jsou písně, které mají nějaký osobní vztah k tomu samotnému zboru. Takže vás znalce zborové tvorby, doufám, že nás trošku o to trošku jako zavřete oči. Já? Přesto doufám, že budete tento sál opouštět s dobrou náladou. Tak a teď jdeme dál. Každý zbor, nebo ne každý, ale valná většina zborů mívá takzvané přípravné zbory. A není tomu jinak ani i u vlády. Bývaly dokonce doby, kdy měla dva přípravné zbory. Ten první zbor, to úplně nejmenší školkové děti, tak to bývala Jablunka. Schválně, kdo z vás chodil do Jablunky? A z diváku? Tamhle? Jablunka teda bohužel zanikla, ale ten druhý, který se vám představí, tak ten samozřejmě funguje pořád. Řeknu vám teda, ale pracovat s těmhle malinkatým a teď máte občas na mrtvici. No nic, ten druhý zbor Luzka a samozřejmě ho taky uslyšíte. Takže přivítejte dětský pěvecký zbor z Křivány. Thank you.
Spoustu bývalých členů vlády, přihlaste se. Takže bude velká zkouška z rytmu. Umíme tleskat, umíme to, už jsme slyšeli, takže aby to bylo do rytmu. Třikrát, umíte? Raz, dva, tři. No, zkusíme i ostatní členy, ne? Ostatní diváky jsou zkouškali členy. Raz, dva, tři, hop. Thank you.
všichni velcí zpěváci a zpěvačky začínali ve spolu. Mým mládí má takovou jednu spolu hvězdu. Vystudovala klasický zpěv na Pardubické konzervatoři, získala spoustu cen na mezinárodních pěveckých soutěžích a hned po studiu nastoupila jako solistka do divadla FX Charlie v Liberci. Nastudovala tam mnoho významných rolí. Namátkou Mařenku, Prodané hvězdy, Prodané hvězdy, Vyslovy pořádně, Brusalku, Brusalce, Tatianu, Vyženy Onigirovi, Babínu, Kouzelné hvězdy a další a další. Třikrát byla nominovaná na cenu Itálie v roce 2004, 2007 a naposledy v roce 2014. Za klavírního doprovodu Jiřího Horčičky zaspívá Věra Poláková. Thank you.
to, co dělá pěvecký sbor pěveckým sborem. A o mládí to platí o nás. Holky nejenže získaly sedmou písní spoustu, závědovou písní spoustu ocenění, ale hlavně, oni ty lidové písničky hrozně rádi zpívají. Neuvěřte, se nemá to užívat svoji dní hrozně rádi, ale všichni chápeme, že to je fakt dobrý. Já bych se vyhlasil hnedka u té první. Máte programy, takže víte, že to je další než muzika. Protože další než muzika to má. Tady je to když úprava vynikajícího bolestra, muzikanta, pedagoga, ale především našeho kamaráda Tomáše Pospíšela, který se týká mého druhé rady. Poslance. Thank you.
Co je ale nejdůležitější, hodně dlouho se Iva starala o hlasovou výchovu právě zboru mládí. Dá se říct, že vlastně díky Ivě mládí zpívá tam, jak zpívá. A my jsme za to hodně vděční. Základní opět usedl Jiří Horčička, takže nám Iva spolu s Věrou Holákovou zaspívá kočičí duet Giannina Rossiniho. Thank you.
Před námi je tu přestávku i poslední blok, kdy se představí náš oslavenec. Nazvali to návrat do 60. let. A ono to má prohlouky a znám si, že i pro mě takovou velkou nostalgickou náladu. Protože tenkrát, když Květa přebrala mládí jako burmistrně, tak jsem měl tu čest, že jsem na mládí doprovázel. A právě s těmihle písničkama, jako je Babičko naučný čas, nebo Tisíc mil, nebo Marta, to jsme začínali. Takže si mi omluvíte, já jsem se to tam nedomluvil. Obchodníku levá pravda.
Na jejich konzert, která musela vzít to dostat nás.
A květě se tak strašně líbily, že už tenkrát jsem se byla říkala, ale já je chci prostě, aby je zpívali na našem výročí. Tak se Desmond Mister dohodla a oni tady skutečně jsou. Takže dovolte mi, abych vám představil a vy, abyste přivítali jediný český gejzbor The Doodles se sbormistrem Markem Frankem. Shire poli naroli,
místnosti a rád bych vás vzal na maličký výlet časem. A konkrétně bychom se spolu teď měli ocitnout v roce 1959, ve kterém se stalo spoustu zajímavých událostí. Například se zřítila úvodní věž v Hradědu. V Československé republice se narodily prvé čtyřčata. A taky dopadla na odvrácenou stranu měsíce úplně první sonda a zdokumentovala. Každopádně, abychom se v tomhle roce moc neukopili, posuneme se o 3 roky dopředu, kdy vyklapí se Breaking Up is Hard to Do, neboli v překladu rozejít se je těžké, nebo není lehké. Tohle píseň později převzali čeští textaři, kteří ji pojali ale trošku z opačného konce, protože vznikla píseň veselého motivu, původně pro Hindu Půlkovou a Pavlanu. Dámy a pánové, doufám, že dnešní venče budou důležitost nálada je výborná. Dam dam badam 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 dum di du dam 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 badam badam dum di du dam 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 badam badam dum di du dam dam la la ye bi bona bora meska le poletem madam madam spoka kodo pali kodetem madam madam jada každopádně ani v téhle době lidi nestrácili naději a inspiraci, schopnost tvořit a vznikla široká plejáda velice kvalitních, či už písní, maleb, soch a tak dále. V tomhle období tvořil i těšínský rodák, dirigent a skladatel Viktor Dulvan, který v otřesných podmínkách terezijského geta zhudobnil nebo do zborové podoby upravil píseň Der Rebbe Erimeile, kterou původně napsal americký skladatel Moshe Nadir.
Navzdory okolnostem tahle píseň má docela veselého ducha, protože pojednává o rabínovi, který měl výbornou náladu a tak odložil svou vážnost, pozval cymbalisty a hudebníky a všichni si to užili. Rozšířila se do celého světa a do dnešního dne ji coveroval víc než 50 interpretů. Ještě malá napověda, tahle píseň se přeskládala zejména díky filmu Lídí na Halbe. Tak, pro mě sloníků jí dva píce. Měli jsme tady kočičky na pódiu, tak já vás nebudu trápit. V téhle písničce máme našeho skvělého solistu Aleše Poltníka, který se původně pohybuje v tenoru, ale teďkom si odskočí do sopránu. Takže tady má to jak podání důvodů The Lion Sleeps Tonight.
Máme čtyři úžasné hlasy, první tenor, druhý tenor, baryton a bas. A asi už moc mluvím, takže bych ještě v krátkosti uvedl naši další píseň. Tuhle píseň napsal Petr Hada na motivy textu Jana Mosekovenského a píseň se stala symbolem sametové revoluce. I když Marta Kubišová měla zakázáno veřejně vystupovat, stejně i 21. listopadu 89 zaspívala na Překoněném Václavác. Sborové provedení téhle písničky je jediné svého druhu a vzniklo díky našemu rozkladitému skladateli a klavíristovi Janu Dobiášovi. Ano, všichni myslíme na to stejné. Modlitba to má. Thank you.
vázaný k odchodu, příchodu, změrkování určitě dva vlasy. Takže my vám teda dáme ještě jeden přídavek. Opravdu si vážíme, že teda se vám líbí, nás jste přišli jednu písničku. A rozloučíme se s vámi světovým hitem Let the River Run od Carly Simons, který poprvé zazněl ve filmu Podnikavá dívka, kde mladá ambiciózní holka píská práci vysněné manažerky, klope si skvělého chlapa a žije prostě svůj sen. Ano, možná je to pohádka, ale kdo z nás by nechtěl dařit život. Takže nechme teda řeku běžet a či přesnějící vzbudí národ, protože se s vámi naučíme. Děkujeme. Šírová.
kdyby se to náhodou někdo nevěděl, tak je to dcera místní poštmistryně. No, právě protože to teda není dětský pěvecký sbor, tak jsem musel přejmenovat na dívčí pěvecký sbor. Mládí. A pokud hodně ještě chvilku vydržej, tak to bude asi už jenom pěvecký sbor mládí. A pokud vydržej ještě díl a květu neklapne, tak už to bude asi jenom pěvecký sbor. Celky budu muset předvíst, protože v tom posledním bloku mají udělaný takový scény a mnohdy se na zkoušce sami odvouknou. To teď vydrží. A ta poslední písnička tohoto bloku je takové malé překvapení pro vás. Thank you.
Okolo štěpnice prdali je 30.
vlastně neplánovaně přidělena kolektivu chtěla vyboud velký nad Fortunou. My tady každopádně bychom ještě chtěli velice pogratulovat a poblahopřát zboru mládí tím 60 letem. Jsme velice děti, že jsme se mohli zúčastnit těchto oslav spolu s váma. A proto jsme všem děvčatům rádi odevzdali společný důvodlíky. To samé, jak nám slečny zůstanou krásné jako růže. Plus něco slavného v tom, Thank you.
tady potlesk jako přerušovat, ale ono je poprvé potřeba 60 letech takže poděkuji. A já bych teda jménem vlastně vládí, jménem většině, jménem vlastně všech moc rád poděkoval v první řadě městu Jablonec nad Jizerou. Jmenovitě panu starostovi Miroslavu Kubátovi za podporu vždycky a vůbec za všechno, že to vždycky tady bude víc. A jestli byste nám ještě pár slov? Já jsem samozřejmě taky gratulant. Byť jsem do tyhle ty party před 50 lety patřil. Samozřejmě ještě za té původní dirigentky Jany Dedoblerové. A jestliže dneska tady konferenciér, Honza Hejral, si povšiml tady toho nápisu a dával ho do souvislosti a říkal, že to tak úplně nepasuje. Jestliže já si to uvědomuji úplně dokonal. No tak, malý městečko, je nás tady 1610 asi. 1610 obyvatel, já nevím, jestli existuje v republice jiný takový místo, kde mají základní uměleckou školu. I tady je díky teda Janě Nedomlerové a díky jejím pokračovatelkám máme, ona nám šlape, snad je to vidět. Všem bych chtěl poděkovat. Učitelům zejména byli tady jmenováni. Ale já bych se zmínil speciálně ještě o té jedné dobré duši. Víte, ona v sobě má tu soutěživost, má v sobě tu chuť. Prostě ona dokáže ty lidi, v tomhle případě skoro děti, zblbnout. A nevím, ona možná, kdyby se jí dala ke včelaři, jo? Zblbnout ty včely a já už jí dělat med, který vyhraje. Poniklý se dal k hasičům. Pobrala tam snad všechny děti, co jich tam mají. Začala je tam cvičit nějakým požárním sportu hasičským. Co myslíte, vyhráli republiku? No a tady prostě to dělá takhle. Takže nevím, asi se mě nedivíte, že jsem na ně hře. A je to prosím. Já nemám pítku, tohle nevím, tohle jsem dám do toho kamrlíku. Tak já ti dám super. Tak se to šetřete. Další, komu rozhodně musíme poděkovat, a květa mě důrazně říkala, že to musím říct, je samozřejmě základní městská škola tady v Jablonci nad Jizerou a jmenovitě paní ředitelka Jana Bartoníčková, protože nebyl tím, tak tento koncert možná ani není. Takže jenom na to rád.
až tak mluvit, ona řekla rovnou, že nic říkat nebude. Jo, mám to zkrátit. Takže, dobře, nebyl jsme rychlosti. Děkujeme samozřejmě Google, se těch přijde strahy. Jmenu by tě s Markem, kde je, tady tamhle. Takže jenom dobíráš to první místo. Děkujeme další hostům, jako byla Jana Poláková, Iva Housová. Nejvíc děkujeme vám, divákům, za to, že jste vytvořili takovou skvělou atmosféru, jakou jste vytvořili. A než začneme, tak máme ještě poslední dvě věci. Po koncertě budeme moc rádi, když půjdete naproti do tělocvičny, ne aby jste cvičili, ale abyste se bavili. Přijde tam kapela na busu, takže tam můžete jít, můžete se bavit a my vás moc rádi uvidíme. A úplně poslední věc, která je a která prostě vždycky na těch výročních koncertech je, no jasně, takže bývalí členové, styk, nastavit.